Pokračuju ve Soldier of Fortune, tam, kde jsem skončil. Vemu si na to ale něco jiného. Tohle by nebylo dobrý. A moje oblíbená. Mám tady nějaký úkoly. Já myslím, že půjdu dopředu a dopředu tak koukám nepůjdu. Půjdu sem. Ježiš, omyl menší. Takže mám navázat kontakt s Jessicou a zachránit ji. Doufám, že ji nebude někdo vraždit. Asistuj u záchrany civilistů, ale ne. A nechci nikoho chránit. Kor na čas, jestli to bude. Doufám, že ne. Zatím tady takové věci nebyly, tak doufám, že to bude jenom jako, že mám někde ustřelit zámek a oni utečou. Tak. Tady leží nějaká bedínka, to bych si možná mohl vzít. To je jenom tak, jo. Jenom tak k ničemu. Jenom tak k ničemu. A počkat, tady zatím taky nic není. Moje patrona. Dobře, no. Prázdný stánek. Tady nikdo není? Nikde. Nějaký zvláštní. Čekám tuny nepřátel. Jsi hodnej. Asi ne. Jsi červený a blbej, tak to budeš teďka ještě navíc mrtvej. Tak. To je. Ty salto pospátku. Já chci rybou, že bych je umlátil rybou jako v tom. Jak se to jmenovala ta hra? Superová hra. Není teda retro. Sleeping Dogs. Schovaný v mrazáku někdo. S raketama ještě ke všemu. Měl rakety, jo, to neměl. To tady leželo jenom tak navíc. Si jdete takhle do mrazáku pro maso a vemete si rakety sebou. Normálka. No. Kam to vede? Musím vyskočit a chytnout se tam. Něco není v pořádku. To bych řekl teda. To je hodně divný. Co je tohle? To je jako... To je jako visí zářivka dolů, aby svítila dole, ale kouká tady z podlahy. Kdo to tady splácal? To by mě teda zajímalo. Jestli je to teda ono. Vypadá to tak. Ježíš Maria! Ty tady nedělej kravále, se tady schováme jen takhle trošku k tobě. Je, promiň, ty jsi asi hodnej. Nějaký pokladní. Zabiju tě. Asi zabijou mě. Potřebuji schovat, ty parkante blbej, chcípni, uhni, potřebuji tady žít. Teď překáží. Civilista. Dobře, změníme zbraň. Až zjistíme, jak se to dělá. Dobře, no. Chtěl jsem tam hodit raketu, ale budu hodnej. Nebo ne. Nebudu hodnej, budu zlej. Nehodil mi sem granát náhodou. Ne, to se mi jenom zdálo, naštěstí. Tak jsem je trochu rozmontoval na kousky. Ale noha. Ukáž, je to moje velikost, ale bota by se mi hodila. Ježiš, ono to zmizelo, ani jsem si nemohl vybrat. Asi dočasně omezená nabídka. Černý pátek a už je úterý. Cítneš. Čekat, ty asi ještě žiješ, já se k tobě ještě vrátím, neboj. Ukáž, ne, už to s ním klaplo. Tady rybičky, já si rozbiju. A akvárko, to šlo taky ve Sleeping Dogs zničit. Tohle určitě nepůjde. O, tak to je škoda. Ani ryba nejde zabít. Jsi někde váleli zbraně, já jsem to viděl. Ty doufám... Oni mizejí i zbraně, jo, tady někde byla. Já jsem myslel, že teda zbraně nemizejí. Co? Aha, já nemám náboje. To není dobrý. Já musím tohle.
Odebřu dveře a už tady někdo šije. Už o mě ví. Co kdyby to byl jejich kámoš? A tohle ničení mě baví. Není to sice moc efektní, ale aspoň to celý panelák tady vysklím. Tady bude tma, žádný smog světelný tady nebude. Nestrpím. Tohle určitě ale rozbít nejde. Ty malá hovono jde. Tak a tady zničím celý město. A tamhle to vzadu už nejde, to už je pozadí. No, to bych se opravdu divil. Tohle nevím, to vypadá nezničitelně, no. Demolition Man. Moment. Já si říkal, že někdo ze zadu do mě střílí. Všichni přišli na popravu. To byla nějaká přepadovka tohleto. Ne, já jsem si chtěl nabít. Sakra. Brokovnice tady nejsou. A minule, jak jsem to hrál, tam byly všude samý brokovnice. Tak počkat, do levý strany se nabíjí s tímhle? Ne, s tímhle. Já nepotřebuji teďka nabíjet, mám něco jiného. No, samozřejmě, tady vůbec nemá smysl chodit do nějakých vedlejších chodeb, když tady mám hlavní. Ještě žiješ? A byl z toho tak zblblej, že střílel úplně do háje. Kde seš? Budeš tady nahoře, že jo? To víš, jo? Určitě jo, ještě ho sice nevidím, ale vím, že tam je. To je, odsaď neodejdu, dokud ho nesejmu. Dokud ho aspoň nenajdu. Tak. Someone briefed these Yakuza well, but Decker isn't far off. Asi tam mám jít, ale ještě se podívám sem. Plamenomet. Asi úplně... Plýtvat náboje na všechny okna se mi taky nechce, ale... Ale občas. Je to nutný. Si vykop dveře a zase si zales, jo. To byl teda opravdu překvapivý útok. To do kebule, jasný. Cože? Ty se tady ještě klátíš. Tam nejdu. Už mi asi dojdou náboje. Co oni tady sakra mají? Nějaký 5mm náboje, to je asi do toho samopalu, ne do tohohle tichýho. Nemám označený okno, nemůžu to zrychlit. Teď. Takže asi vemu něco jiného. Tohle. Jsem si chtěl nechat, tak jsem si to přepnul samozřejmě. Kudlu ne. Proč mám u kudly 6 nábojů? To by mě taky zajímalo. No, brokovnice 7 nábojů. Tichý samopal 17 nábojů. A normální samopal 140. Ještě jsem tam ani nevlez a už věděli, že jsem tady. Já jdu pryč. Já nemám to. Vy mě zabíjej. Já nemám vestu. Ježíš, tady něco je. Já myslím, že je to slepý. Že musím jenom obejít ten plot. Já bych chtěl být tak gangster nějaký. Bych takhle sem vlez a tady to všechno bych vybrakoval a našel bych tam nějaký poklady. Proč taková hra není? Problém je, že já bych takhle všechno tady vybrakoval, pak bych byl bohatý. No, ještě bych to musel někde prodat. A dál už bych neměl potřebu to brakovat dál, jo? Asi. No, to by byla rychlá hra, no, to je blbý. A bych tam našel samý blbosti.
Ale stejně bych si takovou hru chtěl zahrát. Ale Vesta. Taky bych musel uplácet policajty, aby mě pustili z vězení potom. Něco tady zapnou. Kamery. Parkoviště. Někdo tamhle chodí, takže tam jsem ještě nebyl. Parkovaný policejní auta. Je zajímavý, ta hra vypadá docela jako propracovaně. Jako je to hranatý. A taková jemná grafika. A když se podívám třeba na ty modely těch aut, tak je to strašně hranatý. Mně přijde, že je to takový jako vyšší rozlišení. Ale hrozně hranatý furt. Ty modely jako nejsou takový zakulacivější. Kdybych nasednul do auta, to nevypadá jako poldové. I když on je to v Japonsku tam, že by měli tady ty žlutý houkačky, jo. Takový mini autíčko. Teď se tady v oblížím auta a rušíš. No, ale tam ještě někdo vystrčil hlavu. Asi nějaký generátor musím nahodit. Ten bude určitě dole. Sakra, začíná to být tady trošku rozvětvený. Chodba, kde nic není, to je, jsou zajímavé věci. Jiný patro s garážema. Co tady zatím? Nic, jen tak. Tady by se vyjíždělo nahoru. Jak si to zaseklo trošku. Tak já půjdu ještě níž. Už někdo nabíjí. Jo, to už je konec. Takže tudy. Ty generátory. Dobrý, nikdo není. Tady asi to nevypadá na generátor. No ale. Jsem trfal zrovna tu bednu, kde je to, co potřebuji. A ono toho tady bude víc. To vypadá jako na brokovnici. Náboje do brokovnice. Si tady nakoupím. Klasicky očítovaná hra, že když ty bedny jsou na sobě a já střelím tu spodní, tak protože tam není fyzika beden, prostě ta vrchní vybouchne taky. Ušetřím jeden náboj. Je nahoře nikdy nic nebylo, takže tam to nemusím ničit. Granáty, já si je teda vemu, jestli je nemám, ale úplně nutně je nepotřebuju. Když už je tady rozdávají. Co je tohle? Nic. A co tam sice jiskřilo, tam většinou jiskří, když mě to chce zabít, nebo když tam mám něco dělat. Ha, už jsem tady. Místnost s generátorem. Musím nějak nahodit někde. Hotovo, ale že by mi rozsvítili, to ne teda. Mohu spadnout dolů a tam asi nechci. Doufám, že tam nebudu muset jít, protože tam nechci. Ale tady bych musel vyskákat po bednách a potom přeskočit sem určitě. Zbytečně komplikovaný na to, abych tam zkoušel padat. No, tak já jsem to zapnul a tady je fontma. Neodevřeli si tyhle dveře, odevřeli! To jsem nečekal. Já jsem to tak zkusil.
kačky žvejkačky. No tak zrovna jedny loklý dveře se odloknou. A zrovna tam musím. Tady to vyskakování a skarčování ve vzduchu je docela jako voprus. Měl by tam být nějaký nájezd. Nejsi člověk? Právě ne. To oprčit další. Ale nechci. Když půjdu tudy. Nepůjdu. Jessiku slyším. Čekat, tam to musí jít, ale... Že bych to měl použít. Musí to být dobře samo. Bez použití. To jsem nebyl já. Nebo jsem tady už byl minule. Je to někdo narval do zdi. Ale nějaký placatý auto. To je hodně mrňavý teda. To je nějaký ten poměr velikostí úplně nesedí. Tam bych se ani nevešel. Jako dětský autíčko. Do ksichtu. Ježiš, tady vás je, sakra, pokropíme to. To vás tam ještě víc, než vás tam bylo. Prčic. Taková armáda. Došly náboje, už jsem do nich vyplejtval všechno. Ani nemohli vypadnout všechny ty zbraně, to by neutáhlo. Tak teď nevím, jestli mám jít dolů nebo nahoru. Podívám se pro změnu nahoru. No, tak už se mi tam nechce. Ty jsi tady vzal kde? Nejsem zase náhodou tam, kde jsem byl. Určitě jo, že jo. Samozřejmě. Já tam prolezu. A vylezu tam, kde jsem byl. Takže jsem tam vlastně nemusel chodit tou chodbou. To jsem je tak vyděsil. Tak dost, hele. Po tohle ne teda. Jsme jdu dnes náboje, jsi hodnej. Ty nich mám málo. Ježišmarja, další armáda. Mějte všichni. Se tady zase naspawnovala ta armáda celá znova, co jsem tady minule zabíjel určitě. Ty, oni se tady objevují všude, já jdu pryč. Vypadá, že jich tam nekonečno totiž. Jakmile se kousek, jako v té arabské misi. Jak jsem se otočil, nebo jak jsem odešel kousek, tak už tam byl objevený ve slepý chodbě. Jenže ono to jinam nevede. Tak nevím teda.
cesta, půjdu tudy. Tudy nepůjdu, půjdu jo. Jo, to je tohle. Tam se nedalo, takže tudy. Se úplně zpátky, se mi taky úplně nezdá. Dveře mě tady nafackovali. Jste mě? No. To je začátek. Tak klasický další zákys. Ty jsou ty garáže, to vypadá, že jsou tady úplně zbytečný. To se mi teda nezdá. Tohle nejsou dveře, že ne? Už jsem jednou někde viděl, ale vypadá to tak, ale není. Když se objeví oni všichni zase znova. Zase prozkoumám tohle, tady je to napálený do zdi. Tudy jsem vylez, že jo? Jo, jasně. Tudy jsem vylez, takže jsem se měl třeba asi jít. Nemám vylstřel tady do toho auta, že je takový jiný, bych to tady projel. Zase tady nemám misi, co mám dělat, když tam se toho moc jako konkrétního nedozvím, že by mi to nějak pomohlo. A tohle je ta kamera, co se tady hýbala sem tam. Dobrý. No, když jsem zapnul ty generátory, když jsem to vybrakoval. Takže skočit leda dolů, no. Tak já tam zkusím skočit. A ono to někam nepovede. Si myslím. Tam něco jiskří. Úplně nevím, jestli bych to měl ničit. No, to je dokonce tady žebřík, abych se dostal ven. Ten generátor a co? Už je zapnutý. A nic. Proč tohle to jiskří? To je jenom tak jako na efekt? Že celou dobu tady nikde nic nejiskří a najednou tohle. A tam radši hodím granát pro jistotu. Protože tady jsem se měl vrátit, protože když jsem to zapnul, tak se otevřely tam ty dveře, jak se tam můžu plížit. Takže jsem šel, tady to se otevřelo. Jsem logicky šel sem, můj tam je žebříček, se stěžoval, že ne. Tak došel jsem sem. Teď jsem vylez nahoru, nevím teda proč. Proč jsem měl líst sem? A proč to tady píše locked? Aniž bych dal aniž bych to jako použil. A jenom k tomu přijdu. Vůbec to nechci odvírat. Tady cesta ještě sem. Tady vylezu toho nabouraného. To je úplně zbytečná cesta tohle. Tady něco udělat. Nabouraný auto. Tady prostě nic dělat nejde. Jediný, co můžu, vylízt sem. A jít nahoru, protože dole byl ten generátor. Takže jdu nahoru.
se tady ani neobjevujou, k podivu. Taky občíhnu, podívám se na, na auta. Nemůžu do něj sednout. To je tohle, to je ten začátek. Nic tady není. A kdyby tady v té tmě byl nějaký kohout nebo něco, tak to vůbec nevidím. No takže ještě polezu vejš. Třetího patra. A tady je to zamčený. No jsem skončil. Zase zákys. No. Tak teď baboraď. Podle mě by se mělo něco udělat tam, jak hoří to auto, když jsem tam mohl prolíst. Protože jinak by to bylo úplně nesmysl. Proč bych tam jinak prolézal? Jo, tady. Tady to pejdu. Nic tady nenajdu. Tohle auto je podezřelý. Já ho odpálím. Tak nevím. Fakt nevím. To bude zase někde nějaká díra, někde, kam mám zalíst a načte se hned další level. Proč jsem se měl vlíst? Proč sem vede ten tunel, když tam můžu dojít i normálně? To tady vypadá. To někam vede. Prat. Prostě nic není. Ten zbytečný. Přepnout, vypnout. Tohle nechci rozhodně do ruky. Jo, to jsou výtahy asi. Takže půjdu nahoru. Výtahy. Nic není. To, co je, to ještě zničím. Tady je začátek, tam nemá co jen chodit, tam je to zamčený. To je generátor. Tady možná mám něco zapnout, ne? Tady funguje generátor. To je zaplý. To ještě zničím. Tak. Tady nic. Už je taky všechno mrtvý. Je nabouraný auto, tam jsem vylez. Tohle je to poslední, jo. Tak, rozasekal jsem ten telefon. Takže já nevím, co dělat. Generátor jsem zap. A nic.
zamčený. Ty, jak tady můžou být jakovýhle záseky? Zachránit Jessiku. Tam bylo. Dole je generátor, nahoře jsou zamčené dveře. V prostředku nic není. Tady je začátek. Nechci. To mi někdo vysvětlete, tohleto. Tady ty kamery, k ničemu. Výtahy nefungujou. Když půjdu do třetího patra. Tohle je zamčený. Pak jsou tam ty divné dveře, u kterých se samo napíše, že je to loklý. Ještě rozstřílet zkusit, ale to je podle mě nesmysl. Červený, jen tak, jo. Mám to zničit? Nahodit generátor a pak ho zničit, to je taky hovadina. Prostě nesmysl, proč tam... Já půjdu asi tou tajnou chodbou. Tam nemůže být jen tak. Ona vede k těm dveřím. Ty dveře musím asi rozstřelit. Sklad. Tady ještě něco. Ale náboje jsou i nahoře. Tak jsem si vzal náboje. A tady to nejvyskří. Aha. To jiskří stejně jako tam dole. Jsou nějaký svítící bobule. Rádio nejde zničit. Dva náboje, no. Tohle je úplně nejdivnější. Tohle tady nemůže být jen tak přece. To by mi sem vůbec nikdo se s tím nemodeloval. Abych došel jenom v opatrovejš? To je přece úplná blbost. Dole vypadá, že je nějaký prostor. Vylezu. Jdu. Samo to napíše locked. Proč? A když to chci použít, tak to nepíše nic. Tak to mi chcete říct, jako že se mám dívat na nějaký návody kvůli tomuhle? Co hodím dolů. Nehodím, já nic nemám málo. Tak tam taky nic nehodím. No, tady vylezu.
Co tady šumí? To je divný auto. Myslím, že do něj mám vlíst. Odjedu a tím se načte další část levu. Prostě nenačte. Nic. To je tragédie, já se nechci dívat na žádný návod. Proč tady má člověk vylíst? A to je prostě jenom tak, to je nesmysl. Nebo se mi tady něco seklo, se tady nestalo něco, co se mělo stát. Je divný, že tady lezli furt ty lidi a teďka už tady nikdo neleze. Že tady lezli opakovaně. Podle mě se tady něco nespustilo asi. Nebo jsem úplně slepej. Se něco vrčelo. A to je kamera. Tak já nevím. Fakt nevím. Se fakt budu muset podívat na návod. Nebo na něco. Jestli se tady něco seklo. A opravdu to nejde. Kvůli tomu jenom. Tak já nevím. Fakt nevím. Já se musím podívat na návod někam. Všechno jsem prošel, si myslím. Hleda, že by tam bylo něco, ještě u toho generátoru tam je blbě vidět. Ale taky mi přijde, že ne. Takže já si vyhledám Soldier of Fortune. To jsem přesně nechtěl dělat, protože teď uvidím, jak kolik hry ještě mě čeká předtím. Proč mi to ukazuje nějaký Deep Purple? Triumcast. 9 minut, no tak tam to asi nezjistím. Moje video to našlo na třetím místě. První díl. Zázrak. Se většinou nestane, když to chci najít. Protože to nechci najít. Aha, proto se to našlo. Tak už je to v pořádku. Jo. Co je tohle? 6 hodin a 50 minut. To vyšlo. Gold Edition. PlayStation 2. A tam bude něco jinak možná. Tady Dreamcast 32. Ježiš, to je zase málo. Tak já zkusím tu PlayStationovou verzi. Přetočím si to někam. Bych tady mohl aspoň přepnout. Takhle. Takhle. Tak. Vůbec nevím, kde to je. Jsem třeba tady. Jak se to pozná? To je nějaký rezavý. Nějak to nepoznávám. Zkusím trošku zpátky. No. Jo, tohle poznávám. Tak to budu dál. Tohle nepoznávám. To já to nenajdu ještě. Rybičky! Tady jsou ryby. Jo. Tady máme ryby, když je roztažený obraz do šířky. To bych měl šikmý oči za chvíli. Ježiš, co to je? PlayStation loading. Jo, tady jsem chodil. To má hrozně světlý. Jak to, že já tam nic nevidím? Ten PlayStation to nějak přisvítil. A tak to můžu ještě posunout. Jo, tak teďka už chodíte. No tady krásně všude vidí. To asi zapnu už ten generátor. Já jsem ho zapnul, ale furt ty světla nesvítí.
Počkat, tak to musíme dát na začátek. To je ale hodně velký rozdíl teda ve světlosti. Počkat, co to psalo? Odřízli power a oddělal hlavní generátor. A přitom tady má světlo, jak, já nevím, v poledne. To je podvod prostě. To pro ty pravý hráče je to po tmě na Dreamcastu a pak pro ty amatéry to dali na ty PlayStationy pro všechny, no. No, takže on jde, tady všechno zkuchá, jde. Tady si veme věci. Placatý auto s tím nic dělat nebude. Jo, tady nemůže teďka vylíst, protože tady je to přímo zavřený tím autem, který potom odjede a nabourá. Ale k čemu? Když to může normálně obejít. No tak koukám, že on taky neví, co má dělat. No jo, neví. Počkat. Jo, nic to neudělalo, takže... On to neví a dostal se dál. Přitom já všechno vím a nic. No a tohle zapnul. Jsem taky udělal. Bude něco zkoušet dole. Stejně jako já, nic nevymyslí, takže půjde zpátky. Už všechno víme. No, jde zpátky. Je to všechno vykuchá. No, to jsem taky vykuchal. No, tady najde bonbony. Vleze do díry. Vyleze sem. A tady ho to pustí do dveří. To ani neskusí do těch dveří, nebo co? Tohle prostřelíš normálně. Abych mu radil. On chce šetřit náboje. Co tyhle dveře? Locked. Mu to ani nenapíše. Napíše. No. No, takže úplně stejně tady. Tak. No a co teď? Teď se ukaž. No, to chci vidět, no. A má to hnusnější grafiku? Je to takový rozplizlý, nevím, jestli je to tím videem, teda asi jo. Že PlayStation 2 asi neměl takhle ošklivou grafiku, teda. No, dobře, tady vás bude kuchat chvíli, ještě někdo je. Půjde kam? Ježkovy zraky. V té tmě u těch... Tak já zkouším dveře a tam je tlačítko. To je jako fakt, jo. Někde u nějakých výtahů je tlačítko mezi těma dveřma. No, tady není nic vidět. Tady je... Tam je tlačítko. Teď ho vidím. Chci. A navíc já chci tohle. No tak to bych teda neviděl ani tady. Teď už to takhle to vidět je, ale takhle z dálky by mě nenapadlo, že to mám zmáčknout. A takhle už vůbec takhle to ani nevidím. Pane bože, to se mi snad zdá. No je to přesně ono, jak jsem říkal, vlezu do nějaký díry a je konec levelu. Kdyby to nebylo tak tmavý, tak bych to viděl. Takhle. Kde najdu Jessiku? Přines dalšího. Málo nábojů. Zachrání Jessiku bych řekl, že jo? Najdi Jessiku a zachrání. Jasně. Takhle se to dělá. Počkat, asi tohle zbraň radši. Pět nábojů. Řekl mi jaký kód. A ještě mi dej vestu. Ty žádnou nemáš zase. V těch záchodech něco zajímavého.
Není. Nejde spláchnout. Počkat, to je nějaký velký zrcadlo. To tady nemůžu nechat. Přece jsem vyplejtval jeden náboj, no. Znělo to jako, když jsem vystřelil tři. Musel jsem použít tenhle kanón. To 9 mm. Ty tady za chvíli je budu kuchat nožem. Už chtěl jít pryč, že to nepůjde odevřít. Ale zrovna potřeboval. Kdo? Jeden náboj, on to nestačilo. K vám. Chtěl jsem jít původně jinám, ale když jste mě se nalákali. Ještě se podívám sem. No jo, nějaká výbava menší. Zase vesta. Sice málo nábojů, ale tady na to je vždycky. Se nějaký najde. Ale nepůjde. Tak. Takže tady jsem byl úplně zbytečně jenom pro vestu a nějaký náboje. Protože hlavní cesta vedla někam jinám. A teď to jinám nevedlo? Tohle přece nebylo celý slepý. No bylo, no. To se mi nezdá. Čuju další zásek. Je okno vymlácený ven. Záchody, všude samý záchody. A tam teď jsem přišel. Odsaď jsem přišel a na záchodech jsem byl přece. Jsem tam odvíral záchody někde, ale takhle to tam vypadalo, když tady mi dal kód. A na druhých záchodech jsem nebyl. Tady jsem zbraň. Co leží. Nějaký savo. Palivo do plamenu metu. Takže pak musím asi opravdu sem. Podle mě tady bude něco na ten kód, co mi řek. Ten páprda. Aha. No. Tady to jsem měl použít. Na milionu místech to je, ale použít to mám teď. Tak to bylo hodně krátký. Když tady se dá všechno odvírat. Vede to někam? Asi jo. Nejdřív půjdu sem ještě. Ukaž hlavu, abych neplejtval náboje. Víš, on to vede ještě dál. Tohle bude asi správná cesta. Někam za roh. Tady to chce zadat kód. Jak to, teď mi ho řek? Rozbil za ním, ani jsem neviděl, co to je. Pak není ono, když nevím, co to bylo. Nejdřív musím vidět, jak je to velký skleněný nejlíp. A pak jak to rozbiju, a když to bouchne rovnou, tak to není ono. Zase tma totál. Ale trošku mi to už přijde ale podezřelý. Jestli to nemám nějak blbě nastavený nebo něco. Tady jsou všude světla, to nemůže být přece tak tma.
Moment, já se ještě podívám jednou na to video, ale na jiný, z Dreamcastu, jestli tam to mají taky tak tmavý. Já mrknu. Co je zase? Já to mám tady otevřený. Kde je něco přímo z Dreamcastu? Tady, 9 minut, to mi je jedno. Přetočím to někam. No jo, mají to taky tak tmavý. Už mi to bylo podezřelý, no ale dobře. Tak je to v pořádku. Opravdu teda ty světla tady. To bylo. Dejte mi ty náboje. Přišel se zpátky. Ne. Tak už zase nevím, kde jsem. No, tady jsem byl, ne? Jsem nerozbil televizi, takže teď to nevím, že jsem tady byl. Tady jsem ho oddělal na ten stůl? Nebo to jenom vypadá úplně stejně? Jo, je to ono. Ale ten kód furt nevím. Už to nejde ani použít. Když jsem šel, půjdu sem. Víc jsem sem nešel, jsem šel sem. Jsem byl asi všude už. No reason to use this now. The mainframe room is on this floor. Není důvod chodit sem, takže tam musím jít asi potom. Takže opravdu tady asi něco dělat. Kinko. Abych někoho vyhodit z okna. Aha, takže tady nic. Co tohle to? Police. Prázdná. Ty asi v místnosti budu si muset vzít noční vidění, abych viděl. V místnosti, kde jsou rozsvícené světla. Tady jsou všude dveře. Naštěstí nejdou všichni odvírat. Co to má proboha? Mikrovlnka gun. Co mu mikrovlnku? Nejdu něco ugrilovat. Já jsem vás o to asi chytnul. Co je? Zase? A tady nic nevidím. Pomoc! Ty parchante! Máš grill. To je blbá zbraň. To já si myslím, že lepší zbraně už tady nebudou. Nejlepší je samozřejmě brokovnice. Tak tudy taky ne. Už jsem myslel, že znám cestu. Okno tady nemůžu nechat. Chtěl udělat. A bylo to lepší, než hodit granát do zdi. Šel jsem do dveří, ale tam už jsem byl. Tohle jsou nějaké speciální dveře. Tam jsem taky byl. No, takže další zásek. To byly ty dveře, kam ještě nemám chodit. Jo, to byly oni. Takže takhle jsem šel dolů. A tady jsem to chtěl prozkoumat. Tady se podle mě má něco udělat. Když půjdu sem. Tady jsem byl.
Jsou rozbitý okna. Když půjdu sem, tady jsou taky rozbitý. Tady jsem nebyl. Přijde, že to jinam, ne, tady jsou nějaký na vršku dveře, že to jinam ani nepůjde. Tak jsem to vykuchal. Nemůžu chodit dokola, pořád dokola. Tady bude zase nějaký tlačítko na zdi, který není vidět, ne. Já už se nechci dívat na návod. Už to stačilo. Návod tady není, jako co mám dělat. No opravdu se nemá jít tady ven. Tady je ten panel, ten by sem přece normálně nikdo nedával, kdyby to bylo k ničemu, ne. Kam skočit, jo? Bořím se jít, jo? To je blbost, ne? Jako ono to jde. Já bych úplně neřekl, že to někam vede. A že by to tady zase bylo úplně zbytečné, co mi taky nechce věřit. No, spadnu jdu. Jo, ono to někam opravdu vede. Tam byl člověk. Už to udělat nešlo. Ten byl hodnej. Jsem měl takovou radost, že ho zabiju, aniž by mě viděl. Jsem za něj zabil rukojmí, no. Jasně, znám kód. Teda on ho zná. Co tam dělal blbec? A jednou ho začala bolet noha. Zase nic nevidím. Něco tam rozmlátili, no já mám 5 nábojů. Tak potřebuju toto. Pak si tady rozsvítím. Varchanta jeden. Já za nějaký kugli po mně. Sebral jsem to. Nesebral to, jenom po mně hází. Chcete říct, že jsem zase tady, že mám jít do těch dveří, které teď nevím, kde jsou tady. Tady je tlačítko, tentokrát ho vidím teď, když mám rozsvící. A to není ono. A já musím teda zadat ten kód. A nevím, proč mi tam ten říkal ten jiný kód, který mi byl na nic. Ani nemusím použít, stačí do toho čuchnout. Tak další bloudění je za náma. Hlavně ve tmě bloudění. Potřeba křídu a vždycky, když vlezu do nějakých dveří nebo do nich nejde vlíst, tak tam nakreslit kříž, jakože už tam nemusím líst. A tady to musím použít. Tam do toho stačilo čuchnout. Neprůstřelný. Lehni. Měl výdrž. Co, v něčem se hrabe? Tak ať se hrabe dál. Rakety a sakra. Tady bude něco nebezpečného, když mi dávají rakety. Raketák tady vevnitř přece nebude. Jako Japonci jsou šílení, ale... Lékárničku mi to dalo. Na něco mě to připravuje.
postřeli, tak nevím, proč to zkouší. To měl jako počítač vědět, ne? Sám si tady zdemoluje počítače. Náboje. 556. Medikit. A jediný do dveře, do kterých jde jít. Ono do nich nejde jít. To je to nejhorší, no? Když najde člověk jediný dveře a nejde do nich jít. Já jsem chtěl totiž nabít, ne přehodit si zbraň. Takže máme tady nový bloudění, jo. To snad ne. Tyhle, to je opravdu temná hra, to je někde, aby to člověk hrál pod mě o půlnoci se zavázanýma očima, protože si na hlavu hodí granát potom. Tohle jsem chtěl. Počkat, já nevidím ani, když si to rozsvítím. Takže musím vyskočit nahoru. Se vyskočit a ve vzduchu se skrčit. A celou dobu jít dopředu, takže jdu dopředu. Vyskočím, skrčím. Ne, tak jinak. Vyskočím, skrčím a dopředu. No, kdo tohle to vymýšlí, proboha? Vyskočit, skrčit dopředu. To nemůže. Takhle přece bejt, to zase dělám něco zbytečně složitýho. No to ani nejde, to je moc vysoko. To je strašný. Tady nic není v té hře. Ale záseky jsou tady na tom ničem. Na ničem jsou záseky. No jak já mám vědět, jestli to vůbec jde? Já mám se o to pokoušet. Třeba mám odtamtud jít sem jenom. Ne, promiň. Mám jít možná odtamtud sem. Tady hodinu budu zkoušet. Nejde to, no, na po desátý pokus to jde. Jsi žodnej, nejseš. Tak do hlavy, či on si mě všimnul. Chtěl jsem, abys to měl rychle za sebou, no, ty musíš dělat ráty. Já se na něco připravu. Byl nějaký závěrečný boss, ne? Škovy zraky, to je jenom nějaká tajná chodba, abych si tady nabral věci, ne? Proto tam šlo tak blbě vyskočit. To ne. To bych radši ty věci nechtěl. Co je tohle zase tady? Nějaký vodák tady jezdí. Doufám, že sem nebudu muset už, protože já sem znova vyskakovat nechci. A zase jo, zase to tady nemůže být, abych tam jenom nalez. A já tam musím, jo, nebo nalezu. No nenalezu, zase tam musím skákat. To znamená stoupnout si, vyskočit. Teďka tam můžu aspoň nalíct a pak si normálně skrčím a jdu. Takže tady jsem byl úplně zbytečně hodinu. Jako mám nějaký náboje, to je dobrý, no. A furt. Furt nevím, kam mám jít. Ale doufám, nejde odevřít. Tohle bylo zbytečný. Tohle nikam nevede, víme, že jo. Tady jsou jediný dveře, které nejdou otevřít. Ještě zkusím tady do toho šáhnout. Ježišmarja, opravdu, že jo. Kdyby náhodou, tady člověk musí zkoušet všechno.
tohle jsou hezký počítače. Tady trošku zničím. No tohle je ničený, to není odvírání. Hlavně mě puste někam dál. Když se dostanu zase do nějaký slepý chodby. That's it, the Sunni mainframe. Co jsem tady vyvedl? Jako kdyby mi to řeklo teďka jít někam. Tu ne? Co je zase tohle? Tam asi neprojdu, to bych neměl zkoušet, nebo to budu dělat celý znovu zase. Tudy jsem přišel, tak já ještě zkusím tudy přijít jednou. Tam nemůžu. No počkat. A to je jenom tak tady? Vypnul to vůbec nebo zapnul nebo co? On tam do toho chvíli hrabal, ale třeba to ještě mám použít. Nevypadá to. Použiju podle sebe. Pár náboje tam má tam. To použiju a je to. Už to vypadá použitě. Že tohle, jestli mě zabije okamžitě, nebo co to udělá? To se mi tam úplně nechce, takže já tady budu hodinu bloudit a až zjistím, že vůbec nevím kam, tak půjdu sem a ono mi to nic neudělá. Tady je ta chodba. Já už jsem z toho jelen. Touhle chodbu jsem sem přece přiléz. A jak to, že je tady cesta? Tu jsem přiléz. Já už nevím, kde jsem. Tady je ten píchák. S tou volaký zmetení. Nemá tohle nějaký jiný východ ještě? Nemá. Jo, takže to má být tak, že já jsem to udělal obráceně. Já teďka mám jít sem, když se mi to tam zavřelo, tím laserem, a teďka tímhle jsem měl odejít. Už to chápu. Já jsem se předběh. Tak, proto jsem šlo tak blbě vyskočit, co jsem neměl jít vyskočit vůbec, aby to bylo jasný, že jdu v obráceně. Tímhle směrem jsem měl. Ten páprda už mě začíná otravovat. Má jak neschopný záporáky, protože už jim aspoň po 50. říká, aby mě zabili. Po tím to nejde. Abych jim dal normálně výpověď. Žádný vejplaty od hodiny. Od zabití. Kolik zabil hráčů ten nepřítel, tolik dostane vejplaty. Aby byli na mizině. I don't want Mullins leaving this floor. Understood? Bude si to muset zařídit sám, jak to nechává na těchto páprdech, tak to má blbý. Žije. Ale vtává se, pak budu hodnej, no. Pak toho budu litovat. Je. Jsem zase tam, kde jsem byl, že jo? Tam, kde jsem už nechtěl nikdy bejt. Jak vlezu za chvíli do těch
nevlezu nikam do těch tmavých místností. Tak, za chvíli mi dojdou náboje. Vejtah. To... Cvaklo to jako, že to nefunguje. Bož, tudy se z výtahu nevystupuje, co děláte? Ještě, že tak rychle šplhám. Nestačí ten vrtulník, ještě tady bude otravovat tady nějaký ninja. Nestačí, tak teď už to nestíhá vůbec. Grilování mikrovlnkou. Chci jenom někam do klidu. Já vás nechci zabíjet. Teď chci být v klídku. Tak, jste mi stáli jenom v cestě. Jsou mi něco míru milovného. 149 nábojů. Tohle. Teď se odevřeli okna. Bude lítá vrtulník, už jsem v nějaký hře viděl. Vzal domů tady to. Jde to sem. Co tady blbnete? To bude bolet. Já nemám vestu. Já umřu. Já se nevidím. Musím ven, jo. Už se mi vůbec nechce. Asi ne. Žádný ven nejdu, nic nebude. Kdo zase? Tam nějaký prděla, který ho taky nevidím. No, jsem skoro tuhej. Tam jsou dveře, asi musím dveřma. Opravdu jo, já se schovám do bazénu. Vestu mi dejte, prosím vás. Prčic. Jo, to si vemu. To je dobrá věc. Co tady bude hodit? Kde je ten blbej vrtulník? Jdu na vrtulník, než umřu. Radši umřu s vrtulníkem, než tady nějak. Nikde není. Vylez. Tamhle. Nestřelím. Možná tudy. Takže to tam vůbec nevidím, nevím, jestli na něj mířím nebo ne. A takhle jsem ho stejně asi zabíjet neměl, no. Přeskočím. Tady to vypadne, tady je to nalomený, to už vidím. To bude ninja, sejmu ho. Grilování. Mikrovlnka. Tady to ohřívá, to vůbec nezabíjí tohleto. Jako na ohřátí oběda dobrý. Na ninju to nějak nefunguje. Vás tady je ještě hodně. Co mám dělat? Zabít Dekra, než uteče. A navrať Jessiku. Zabít Dekra, než uteče. Asi někdo bude utíkat. Ale tady asi nebude utíkat. To jenom tak jako říkají. Já tady nemůžu takhle to dělat. Jo, ty si tudy přiběh. Aha, tak proto je tam ta díra.
ten vrtulník, co kdybych počkat, tady budou ty páprdové. Ještě tady někdo žije, že jo? Žije tady někdo? Nikdo nežije už. Co bych sejmul toho dekra tady vrtulníkem. Teda ve vrtulníku. Ani nevím, jestli je někdo za mnou, že jo? Tady je někdo. Jsem skoro tu, hej. Protože tam byl někdo za oknem. Ten parchant, tamhle ten černý blbec. A hajzle jede. Mám nula, no, tak to už můžu rovnou umřít. Všechno mi došlo. Tam asi ani nedoletí, si myslím. Ani nevím, jestli takhle jde zničit. Tak to je problém, že oni mi tam vlezou do ksichtu všichni a do zad mi střílejí, když já tam potřebuji zabíjet něco úplně jiného. Teďka musím opatrně. Je to nakřáplý tady. Tak, nebudu vylejzat, musím tady všechny pokropit. Vylez. Já vím, že vylezeš. Minule si vylez, teď ne. Ty tam čumíš a děláš jako, že nevíš. Já vím, že vás je tady úplně hrozně moc. Nechci tuhle tu mikrovlnku. Taky ne. Tu mikrovlnku bych mohl zahodit. Asi radši nechám, kdyby byla úplná nouze náhodou a nešlo to jinak. Já jsem to věděl, že tam budete, vy blbci. Si teďka myslí. To mě překvapili. Tam na mě. To stříleli odsaď až tam dolů na mě. Oni mě schodějí normálně. Byl někdo dole? Se mnou? Asi jo. Tak takhle to taky nepůjde po dobrým. Oni tam přijdou, jak do mě střílejí, tak mě to posouvá a hodí mě to dolů. Počkat, to znamená, že někdo přijde. Tady, tudy, někdo, nebo jestli spadl ze zhora. On je tady, že jo? Hajzl. To jsem nečekal. Jsi tu, hej, nebo... se pozná, jestli je Ježíši Maria. Tak nic mi neudělal, tak jsem si aspoň hodil granát pod nohy, no. No, takže tohle byla jedna zrada. To nás nemá žádný náboje. Ne, nechci, grilovat taky nechci. Vemu tuhle bezbolestnou. Už toho bylo dost, se tady s nima crcat. Ještě něco? Jdu do loktu. Vystrž ho. Se bojí. Teďka potřebuji něco na dálku, protože tamhle budou za tím oknem. Jsou okna ještě zadělané. Tamhle bude někdo. Ale okna už jsou venku. Takhle to nebude, musím prostě sem. Tady vyskočí ze stropu. Všechno vím, jenom to, ta praxe chybí. Co mi to tady bouchlo pod náma? Tam je ještě jeden na to
Vůbec neskoušejte jako mi říkat, že tam nikdo není. Ježíš, Maria, problém, nech toho. Můžeš to nechat. Stejně mě netrefíš. Au. A jdu pryč. Tak, doufám, že mu to stačilo. Teď musím zabít tady toho hajzla. Teďka sejmu snad ten vrtulník. Jestli to jde. To asi nejde, bych řekl. Ale ukazuje mi to červený zaměřovač, tak já nevím. No, tak tomu taky nemůžu věřit. Jsou masakry. Ježišmarja, splet jsem si tlačítko. A raketometem do zdi, no, místo úkrok. Stává. Že bych měl zabít takhle trapně, to se mi taky nezdá. Hele! Co se stalo? Přejmul jsem ho. Takhle to asi nemělo být. Protože jsem měl určitě vylíst ven, tam byly žebříky a všechno a tam odsaď jsem s ním nějak měl asi bojovat. $80,000 jsem za to dostal. To jde. 1 600 000 asi. Dobrá výplata. Takže brokádu. Počkat, tohle byla dobrá věc. Na jaký náboje to je? 5,56. Že bych si jednou nevzal raketomet? Zkusím to. Jestli se mi to vymstí, tak to bude zlý. Tak tady klasicky Vesta, koukání v noci a medikit. Ježíš, zase nějaký Arabáši v Iráku. To je můj nejneoblíbenější level. Mu ukazuje, jo, jeď za mnou po té rovné velké cestě, abys viděl, kam máš jet. Potřebujeme ukazovat. Takže, co tady máme? Najdi vchod do Amu Fortification. Nevím, co to je. Nějaká zocelárna. Najdi generála Mohameda Amu. Udrž ho naživu za každou cenu. To teda ne. Opomně, nechtějte. Já jim to jako řeknu, jako že jo, a pak omylem umřel. Tohle je dobrá zbraň. To se mi líbí. Neplejtvá tolik nábojema a krájí parádně. Jedna rána je to podobně jako brokáda. Počkat, tady máme soudek. Ještě jsem uhnul. Není to raketák. Abych řekl, že je. A tohle je silný i tak, že to dá toho raketáka. Neřvi, furt tady otravuje. Jsem mu umlčel. No, tady se mi odevřela cesta. Tolik k tomu, jak se sem dostat nepozorovaně, jasný. Moc nepozorovaný to nebylo. Nebyl hodnej náhodou. No, už není vůbec, tak je to jedno. Přesně čekal, že mu vlezu na záda, když mu hořej. Ty jsi to přežil. První člověk, co přežil jednu ránu z tohohle děla. Asi si nabiju. Dřeš. Nikdo nikde, jo. Jsem naběhnul.
že je všechny pokrájím a ono nic. Looks like a mule stockpiling arms for his own personal war. Amus, vypadá to, že si tady Amu připravuje zbraně pro nějakou osobní válku. Soukromou. A já mu to tady trošku upravím. Třeba kdybych tuhle místnost dělal já, tak bych sem dal ty sudy. Tady to jsou všechno bedny s nábojema. A jak bych to odpráhl, tak by to tady všechno vylítlo do vzduchu i se mnou. Abych nevylít do vzduchu já, tak bych musel to odpálit někde zvenku. Ale nebyla by to jako, nebyl by to cíl mise, to bylo jako jenom, že to tady má připravený a já náhodou do toho střelím. Ale tank? Tady bude vohýnek. Ty tam stojíš jak na střelnici. Nebude vohýnek, jo. To. Už zase začínají zamčený dveře. Zřejmě mám přeskočit. No počkej, to jsem zpátky. Je to ta armory, že jo? Jak jsem chtěl vyhodit do vzduchu. Takže jo. No proč by to tady bylo? Tak já tam zkusím teda. No počkej, hele. Já to nějak přelíz po těch trámech. No jo. Jo, přeskáka tady po bednách. A jak tam jako, že bych běžel. Jo, dobrý. Co to je? Jaký nezastřelitelný nepřítel. Ten tam leží, jo. Ten tam odešel a umřel. Sám od sebe. Aha. Jsem dál. To asi nějak dlouho nahrávalo, tady bude něco speciálního. Tamhle po čtyřech nebo co? Já jsem si myslel, že je to pes. Teď nehoříš, ty blbče, to si jenom myslíš. To je blbec. On byl tak přesvědčený, že hoří, jo, až z toho umřel. Si to sugeroval. Jako epický výbuch, že mi to urve v obraz, ale ten, kdo stojí metr vedle, tak tomu to nic neudělá. Ty plameňáci jsou dobrý. Když mu rozstřelím ty nádrže na zádech, tak hezky se odpálí sám. Jsi hodnej. Už jsem tě chtěl popravit. Vypadá jako kdybys měl nějakou velkou zbraň. A já radši půjdu pryč. Ale moc mířit neumíš. Tady dávaj do cesty, abych to uklízel. Můžu odevřít? No tak jsem ani nemusím. Si tipnul, že zatočím doprava. Taková nevýhoda. Když člověk nemá myš. Může se rychle rozlíhnout do stran. Tady neotravuj, když já potřebuji trefit tamhle někoho, koho vůbec nevidím. Plněn? Asi jo.
Ten by měl, když vidí, co na něj se řítí, jaká zbraň, tak by měl vylítnout a říct, ježišmarja, vzdávám se. A tam klidně se nechá odprásknout a přepůlit, přestřelit na půl. Muška, to je hrozný. Tady to bylo dobrý. No, to šel se horší. 18 nábojů, to je ještě dost. Žije a ještě se tady rozmachuje. Bylo dobrý, jak to hodil a kryl si hlavu. Že si já nějak nevšim, že já stojím před ním. Si uděláme toto. Stejně nic nevidím. Někdo? No, vůbec ho nevidím. No, on je tam zalezl někde. Červený zaměřovač, já ho nevidím. Bazukáč! By o to mělo sejmout, no. Doufám, že jsem nespadl někam zase na začátek, abych tam nemusel líst znovu, jak ty rakety. Tady je vidět, že ty maskáče opravdu fungujou. Oni stojí po boku, tam vedle mě a já ho vůbec nevidím. Nebo tady, jako na tom nádvoří, nebyl vůbec vidět. A mě to samozřejmě nikam nevede. Tohle nikam vede. Použiju medikit. To není medikit, to je trošku opak. Medikit. Ještě jeden. A ještě použiju tady ten flash granát, abych viděl, jak to funguje. Jenom pro srandu. Hodím. Mně to neoslepí. Tak. Asi to funguje jenom na jejich oči. Jsem už určitě někde šel. Vůbec nevím, kde jsem. Totiž. Jestli jdu zpátky. Protože tady nikdo není. Takže jdu určitě zpátky. Samozřejmě. Takže jsem úplně na začátku, to mám nejradši vždycky. Asi teda. Tohle je docela dlouhý level, takže už nevím, kde jsem kdy začínal a nezačínal a kam jsem šel. Milion dveří, nevím, jestli to jsou ty, co jsem před chvílí zkoušel, nebo jiný. Ale jsou rozhodně jiný a všechny budou zamčený. No, takže musím tudy. Jak jsi tady vzal, kde? Bylo dost divný, kdyby šli otevřít jenom jedny dveře, ale je dost divný, že jedny píšou locked a druhý nepíšou nic. Jsem se vyhnul nějaký kůlce teďka, která tady svištěla. Tady už jsem byl minulé, ale nevím teda. Musí jít tudy teda. Tady si to taky pamatuju, tohle bych si mohl sebrat. Takže zase bloudící část.
podle mě já jdu obojema směrama zpátky. Ač to nemůže být možný, tak se mi to tak zdá. Tam už je konečně nějaká krev. Tady je v celém levelu jeden nějaký živý člověk. Ještě ke všemu na něj koukám. Úplně nevím, jestli mám skákat dolů. Ještě se podívám sem. Jo, tady to si taky pamatuju s tím košem. Tady jsem vylez a tady bylo to... Tady to prostě potřebuju jít dál, asi tudy. Možná takhle jsem skočil dolů a to byla možná chyba. Asi tohle zavřený? Není. A tady bude konec levelu. Jo. Vždycky tak, jakmile je tam bloudění, tak potom stačí jenom udělat pár kroků a je konec. Když se najde ta správná cesta. Je to člověk, tak já věřím tomu zaměřovači, že nesčervenal. Nevěřím vlastním očím. Nebyla zbraň. Nevím, že já mám plno. 300 nábojů, tak se mi to líbí. A sakra, tohle už se mi nelíbí. Já věděl, že bude střílet hned a pak půl hodiny čeká a přesto tam na něj koukám. Jsem sázal na to, že když třeba do něj střílím, takže nebude moc střílet. Jenže já jsem do něj nestřílel, jsem se nemohl trefit. Kotrmelí se do zdi, jo. Já jsem ho udělat, neměl jsem nabito. Tady jsou nějaký dveře. Jsou tam činy. No tady se dá skákat vejš, když se rozeběje. No. Taky docela záludný. Tam naskočit. Už znám ty jejich triky přeskakovací. Vrtulník zase. Sounds like a speech is going on somewhere, but that's where I can find who I'm looking for. Tak asi tudy. Asi tudy ne. Jsem chtěl říct. To jako opravdu je tady díra, kam... Kam se vůbec nemá líst? Jo. No na tom žebříku se nedá chodit doleva doprava. Takže když si blbě nalezu, tak musím zase slíst až dolů. Tudy jsem přišel, ne tohle zamčení. To někam musí vést. Přišel, tady jsem spadl do díry. Takže ču další zásek. Co jsem tam odpálil? Asi dveře. Čeho se tam tudy bude dát třeba jít. To se mi nezdá, že by bylo jako... nutno udělat tohleto odsaď, protože jako vidět ten sud bych mohl krásně přehlídnout. Se divím, že jsem si to všiml vůbec. Neurvalo to teď tady nějaký dveře? Tam musím znova se. No urvalo? Tak opravdu jsem měl tenhle sud takhle tam vidět jako ze zhora? Co kdybych si toho nevšiml, tak tady budu zase hodinu bloudit. Ještě, že mám oko na ty červený sudy, které vůbec nejsou vidět. Já vesta, já mám plno, dokonce dvě vesty. Baterky nepotřebuju, jdu nějaký mikrovlnky zase. Tak zastav se, ne. Do lokte, smrt loktem, jo.
Dobře. Když to chtěl takhle. Tlačítko. Ne, to není tlačítko. To je nějaká ozdoba. Já už nevěřím ničemu tady. Půjdu pryč. Co ty tady otravuješ, když tady kosím nějakýho raketáka? Tebe taky vidím, nemyslíš si, že ne? Oni už spolehají na to, že je nevidím. Že se přepočítali. Budeš střílet, tak a teďka tě zabiju. Prčic, nabíjej! To všechno. Všechno pozv otvíralo. Tady těma dveřma asi neodejdu. Ale zrovna jsem trefil ty správný. Saddam himself. Saddam. And my man General Amu. Here we go. Má nějakou ožehlou hlavu. Toho Amu mám zachránit, jo. Spíš ho mám zajmout. Ukaž. No už mi neříkají, co mám dělat. Já už to dávno zapomněl, takže máte smůlu. Já je všechny oddělám. Do prčic, teď mi to updatli. To je jako ono. Dobrý update, no. Tak dobře, já to udělám. To je profesionální míření tohleto. No. Ne do hlavy nebo do těla, ale do nohy. Dělá jenom ty největší profíci. Že to je nejtěžší. Tady něco bylo, zase zavřený dveře. Tady cesta k nějakým dveřím, který vůbec nejdou odevřít. A já chápu, že to tady je, jako aby to vypadalo členitý, no. Ale mohli by být už na dálku třeba nějak jako přebitý prknem, jako abych viděl, že se tam nedá jít, abych to nemusel zkoušet u každé dveří. A když tady bloudím, abych to nemusel zkoušet potom stokrát u jedných dveří. Opakovaně. Nevím, u kterých to bylo a u kterých ne. Zase noha. To je divná mříž. Jsem tudy nahoru. To je lepší mříž. Do nohy. Samej tank a do žádného nemůžu. Byl asi hodnej, no, tak už není. Do žádného nemůžu nalíst. On bych tady s ním odpálil tady tu zeď, kdyby to nikam nevedlo. Jo, to je tam říš. Ta blbá. Tady musím někam dolů asi. Tak teď už nevidím ale vůbec nic. No, tady taky nic není. Proč tady mám jako tenhle skokánek, abych... Tam jsou asi nějaký dveře nebo co? No, jsou dveře. Vůbec nepoznatelný. Ty snajpři, ne? Chtělo by to nějaký auto-aim. Takže jako posunout se o ten milimetr vedle.
co to bylo? Jsem vystřelil nějaký alternativní ten? Smradlavý granát, líbnej. To nejde prostě si posunout o kousek jenom vedle. Moment, ale... Když já můžu střílet smradlavý granáty. A co když udělám tady tím? Žmarja. Alternativní střelba. Tak to byl hezký masakr. To jsem měl udělat na ten vrtulník. Plamenomet. A alternativní plamenomet. Aha, to je lepší. Alternativní útok. Jo, já je můžu házet, proto jich tam 6. Pistolka, to je tohle a alternativní. To nemá. Rokovnice alternativní. Taky nemá. Sniperka. Tam má to přibližování. Tohle. Taky nic nemá. Ale to už je všechno. Dobře, já jsem se naučil na konci hry alternativní útoky. A ten nůž, který hodím, teď si můžu zase sebrat. Fajn. Tam asi můžu jenom něco sebrat. Já bych tam mohl vyskočit, ale nepolezu tam, protože to není cílem. Doufám. Když tady budu hodinu bloudit, tak to cílem začne být asi. Což se stane asi právě teď už. Ještě se můžu vlíst. Máme vestu. Tam nevlezu, to je moc příkrý. Dobře, tak já jdu nahoru, přemluvili jste mě. Zkusím vyskočit tudy. Tady je připravená ta kostka. Tak. No nějaký tlačítko, ne? Samozřejmě. No, vybrali jste ty dveře dole. Ty drátěný. Puste mě. Zas někdo někde. Ty černoch ve tmě. Ne, tak tady ne. Dal jsem mu šanci utíct. Nechtěl. Oni nechtějí utíkat, jsem tak jako zjistil. Po 6 hodinách hraní. Jsou oddaný bojovníci. Tam slyším snajpry. Ježišmarja, co to bylo? Tady je vesta, tu bych si s dovolením vzal. A nic nevidím. Nikoho nikde. Jsem... Tank. Rakety. Tank je zlej. Dobře, vemu si ty rakety na něj. Nechtěj, abych použil alternativní fire. No, to je zlý. Nožní trefa. Kam míříš ty blbče, tady jsem. Jsou dneska lidi. On taky koukal, jako nechápal, že ho nemůžu trefit. Až zapomněl, že má střílet. Nebude to zase jedna z těch... Nebude. Slepej chodeb. To je konec levelu už. Samozřejmě. No, zase mě to naleze. A protože se mi tam zasekne hlava, tak musím jedině slíst dolů a vylíst správně.
Pěkný, a co tady s tím krámem? Mám zase obcházet tady nějak? Mám tady vylejzat? Vylejzat. Tak je taky zajímavý. Jo, takhle. Je takový nenápadný akce se tady dějou. Nebo se tady po mně chtějí. Myslím, že to je něco na sebrání. Tady je něco na sebrání. Co jsem mu mířil na ruku? 56, to jsou ty náboje do té krájící zbraně. Asi jsem si měl nabít. Hezky se tam srovnali za sebe. Tak to bylo rychlý. Se rozdvojili. Tak. No to, jak to vypadá, asi si přezbrojím, protože mám nula. Nula tý vesty. Krájedlo jsem si vzal. Zamčený. Tohle taky zamčený, to už vidím na dálku. Mě poslechli, už tam dali to prkno. Že žiješ, co to má znamenat. Vůbec neznám takovou věc. Nožní střela. Spadám. Nožní střela. Tak, správně, mám plno všeho. Náboje mám taky, 300 nábojů. Co se tady zkoumal, co to je? Jsou stoly. Ne? Tak obří stoly, že za nima nevidím ani člověka. To známe, ty knihovny v těchto hrách. Plný zbraní. No, tak na oko, to je jako u nás Vietnamci. Na oko večerka. Kam nikdo nechodí, ale... A teď bude něco. Nebo nebude? Tak divně se to setmělo. Nebude. Jsou nějaký papíry, ale to taky nic. Říkat, neměl bych je vykosit. No jste tam, už zase ten vrtulník, který bude utravovat. Někdo, nebo to dělal všechno jeden. Dělal jeden. Did I come at a bad time? The order will have a helicopter here any second. Not before I blow your head off. Please. What is Jessica 6? Plans for a neutron bomb. Where are they?
Decker has them. I only sold him low-grade uranium. Uranium? Where do you hide that? The main tanks at Elfad Oil Refinery. Where's Decker? Please, I'll tell you everything. Just let me go. Where's Decker and his men? They are! Take them out! Decker's orders! Ho naporcovali. Oni se s tím nepářou. No. Hlava pryč, ruka pryč, všechno pryč. Basra. This is our last chance. Any record of where Decker's uranium shipment went is here, in this refinery. Might be easy to find, only my objectives call for me to destroy this place as well, crippling the Iraqi nuclear program. I could use Hawk right about now. Tam běží do zdi někdo. Veselé. Takže tohle je naše nějaká poslední šance získat jejich... nebo přerušit tu dodávku uranu. Ty nejsou zlí. Ty jsi zlej. Tady se střílí, on co tam chodí. Jako na vycházku. Pohodička. Dáme tím zatočím. To byl asi hodnej. No, tím mi nejde zatočit. To mě naštvali teda. Není to jako zaseklý tady ty tím. No, nevím, no. Někdo tam po mně střílel, ale nevím kde. Nožní střela. Zase nožní střela? Já jsem říkal, že jsem na to expert. To je nějak... to já nemám vestu, ty parchante umři. Střílí nějak moc rychle. Musím najít vestu. Tady. No, ještě si tady odprásknu červený sudy. Au. No, nějaký medikit by to chtělo možná. Dobře, tak já tam nepůjdu takhle hr. Já jsem zase klej do zdí. Takže je hodnej. Ten se bojí, to může. Já jsem chtěl ten medikit. Když on asi nebude potřeba. Si vám jenom jeden. One of these must turn on the elevator. Zapnu. I'll be damned. Uranium shipping records. One shipment dated 2 days ago to Hanover, Germany. Bingo. Elevator back online. Výtah je zapnutý, ale já nevím, kde je výtah. Tady. Já, člověk se tady nemůže ani rozhlídnout. Chcete říct, že jediný, koho jsem zabil, je ten nevinej tamhle u toho panelu, co bylo? No, samozřejmě, že jo. Ale tady se můžu léčit. Ty budeš zlej. Nožní útok. Vidět. To asi už vymácený. Já si říkal, že jsem tam viděl vestu.
nožní útok a moje nejčastější trefa. Už nerad padal dolů, protože to určitě nemám. Jsem si přesně myslel. Sakra. Blbě trefím. Takže já musím spadnout dolů, když jsem přišel. To se mi nechce. Jestli spadnu někam, kde už jsem byl, tak to teda nechci. Au. Tady jsem nebyl. Nebo byl? Jenom jsem to... Ne, tady jsem nebyl, opravdu ne. Teda jsem dovnitř. Tady jsem asi byl. Jenom teď to vypadá jinak. Nebo nevím. Že tady nikdo není a připadá mi to povědomí, akorát to nebylo jako osvětlený. Co se tu děje? No a co teď? No to víš, že jsem tady byl. No jasný, to poznávám. Jenom ty zelený světla mi to tady zmátly. Já nevím, jestli mám jít tímhle směrem, jestli, když mě to hodilo na začátek, jestli nemám jít. Když jsem zapnul ten elevátor, který odjel. No, takže asi mám jít opravdu na druhou stranu, bych řekl. To jsou nějaký zvuky. Byl tank. Takže bloudění další. Tohle furt nejde otočit. Žádné instrukce. Tohle je celkem pravidelný tu bloudění, no už jsem zase tady. Já nevím, já zase nevím. Je zase procházet něco, kde už jsem byl dvakrát. Něco jsem tady udělal. Nikdo mi neřekne, co dál. Mačka, co tady dá všechno. To je zničený. Zpátky nevím, kudy se jde. Tak hleda, že bych šel zase úplně stejně nahoru a teď tam budou nějaký ty dveře odevřít. To je jediné, co mě zatím napadá. Nebo jsem někde minul nějaký východ. Co to? Jo, jde zavolat výtah takhle. No, takže tím vyjedu zase sem. Já se ještě nabiju rovnou, když tady mám čas. Je to jen ovládací panel. Nemůžu koukat dolů, to mě nezajímá. Doufám, že tam není skrytý žádný čudlík. Zase už tady vůbec nic nevidím. No a teď jsou tady ty dveře, které zase znova musím čeknout. No a tady jsou jedny odevřené dveře. Nebo
otočím kolem. Uhni z cesty, kdyby se skrčil tamhle v rohu, bude to všechno v klidu. No zase, otočím tím. A co se stalo? Tohle se stalo. To je zajímavý. Mají továrnu, kde když člověk otočí jedním kolem, tak to tam vybouchne všechno. Já se tam musím infiltrovat do cizí továrny a otočit kolem. To je to. 500 tisíc. To je dobrý. 10 milionů. Takže já si vemu. Dlouho už tam nebyla brokáda, tak si vemu brokádu. A raketomet. Německo. Pod mě. Jak jinak? Čas 3.14. Že ráno ve 3. Nejlepší je, že oni to tam mají osvětlený a stejně nic není vidět. To mi dali do ruky raketomet a jsem si ho vybral si jako první, jak se nedivím. Ne, nevybral. No, tak nevím, proč mu dávají do ruky hned. Tak, co pak tady máme za misi? Najdi Sergeje Dekra. A znič Jessica 6. Já myslím, že Jessica je ženská. Možná jsi nějaká zbrání? Cože? Někdo něco říkal? Já ti to taky řeknu. Jsme si popovídali. Já jsem tu debiltu vyhrál. Co to je? Já, jdu pryč. Nějaký bug? Beru jiný kalibr. No. Co to mělo znamenat? Není. Tohle je Německo, jo. To je nějaký starý hrad v Karpatech, ne? Nožní útok? Co to má za zbraň? Určitě něco novýho. Dej to sem. Opakovací slak. Slak něco. Jo, to je tohle, ne? To jsem měl jednou na konci jedné mise a ani jsem si to nevyzkoušel pořádně. Tak teďka si to vyzkouším. Se konec, ale ne mise, jenom level. Takže zbraň furt mám. Sakra, ani nic neviděl. Divný. Divná zbraň. Do mě střílej, já do nich ne. To není dobrý systém tohle. Musí něco normálního. Tak. Jestli je to teďka nezametlo, tak už nevím. Heavy machine gun. Zametlo je to. Ty dveře se odvírají někde jinde.
Tu jsem přišel. Sakra. Řekl, že ty dveře se neodvírají nikde spíš. Je nějaká díra. Tady spíš vylezu nahoru. Mám čeno, rozstřelit to nejde, no, takže tím, že vylezu dírou. No. Bolí. Nejsou to ty samé dveře náhodou. Ty budeš machrovat. Tak, ztratil hlavu. Jestli mám nějaké věcičky. Uvidíme. Fuj. Dej to sem, raketomet si vemu. Hezky odplachtil, ježišmarja. Tak já vesele jdu a najednou nic. Jsem si říkal, že znám cestu. Do nějaký růry. Tu jsem měl zase přijít, že jo? No tak. Odevřít to nejde? Rozstřelit to nejde, takže tudy mám přijít příště někdy. Takže já jdu nějak úplně zase zpátky dopředu. Já se mám jako vracet, jo, to je přece blbost. Takže bloudění. Že všechno vypadá stejně. Tamhle ty kulatý mříže si nějak nepamatuju. Já tam asi jdu. Já to taky obejdu a je to, ne? Určitě vede tudy. Tady doleva, jsem tam, no. Kulatý mříže. Díra, vůbec nevím, kde jsem. Tam někdo střílí. Ale nejde, že jo? Ne. No tudy jsem asi přišel. Kde? Les. No tohle zamčím. Je všechno zavřený. To se mám zase vracet tady ti. To je blbost. Tady jsem šel dobře určitě. Ale k čemu mi to je? K ničem. Ježišmarja. Tady je tlačítko, který není vidět zase už. Nejsem zase tam zpátky nikde. Jsem viděl ten tunel. To víš, že já jsem zase úplně na začátku. Teď jsem otevřel ty dveře, které nešly otevřít. No, k čemu mi to bylo? No, to, tudy jsem přišel. A předtím jsem odešel tudy. To k tomu odejdu znovu. Takhle. Tady vylezu tou dírou, protože tohle to...
je zavřený. Takže vylezu dírou. Jsem tady zase zpátky. Takže počkat. Já jsem toho, z toho zblázněnej už. Kulatá roura. Ale k ničemu. Tamhle ta velká roura. Tou ale mám přijít. Takže jediná cesta je tady po schodech nahoru. Tady je to zavření. No, takže zase jsem váhy. Tak já nevím. Sud ve vzduchu. Tohle po těch trubkách. Nemá smysl se někam dostávat, když se tam nedostanu. Zase na začátku. Bude zase někde nějaký tlačítko, který není vidět. Tady se nemusím plížit, protože teďka už tam můžu těmahle hlavníma dveřma. Jsem tady a nemusím se sem plížit. Tady je pořád armor dokola, se mi zdá. No, co tady? Když jsem nahoru, tak tady jsou ty zavřené dveře. Nemá cenu líst. Jediný, kam můžu vlíst, je ta roura, kam líst nemám. Proboha, tady to skrčování. Ještě jednou sem vlezu. Ježišmarja, to si mám všimnout praskliny na stropě v rouře. Asi jo? Už jsem to viděl tragicky. Kdyby ta prasklina byla třeba na konci té trubky, tak by si člověk všimnul, ale on je tu uprostřed a vypadá to, že tam mám přijít z druhé strany potom. Tyhle bedny ani neodvírám. Ježišmarja. To si děláte srandu, ono sem se nemuselo jít, nebo co? Jestli tohle... Jo, muselo, je to dobré. Tady bude další level. Tam moc velký černo. Levelový černo.
přijde, že je to furt všechno slepý. Někam jsem se propadl. Nožní útok. Radši dovnitř, protože tam jedna rána je to po něm. Vypadá, jako kdybych měl něco zapnout. No, asi ne. Ale tady jo. Tohle byl hrozný kus levelu. Tak, snad teďka tady už to nebude tak zamotaný. Ideální je, když to jede furt dál, ne, že se tam musím motat dokola. Zasekla se mi hlava, musím dolů. Tak. A po třetí se to povedlo. Konečně venek. Spadnul na hlavu. Ježíš, to seš ty, ty seš velkej. A za tebou je druhej. Počkej, ať ti střelí dozad, když tak. Dva raketáci tady byli. Už ani mám moc raket. Už to nepoberu. Samozřejmě, že to musí být jinudy. Někdo ve tmě schovaný vůbec nevím kdo. Mám úplně vracet. Jinou cestu najít mám, ale na začátek to asi ne. Takže tudy někam. No, tudy třeba. Točitý schody to je. Někde čet, že jsou točitý doprava nebo doleva. Kdyby tomu. Když tam šli dobejvat to rytíři. Takže většina jich je praváků, aby nemohli pořádně útočit nahoru. Odevřu dáme ty vrata, ne? Ještě zase. Odvíraj se. Teďka musím rychle. Dělej! Yes. Everything is good. Decker won't say exactly when to launch. Sometime today. Prostřel. Zábradlí jenom na tom jednom místě. Pošlo. Tři náboje, radši nabiju. Tyhle dveře nebyly už roky otevřeny. Zase nějaký chlívky. To je jak v tom Iráku, nebo kde to bylo. Tohle nepůjde odebřít. Jsem někde na půdě. No už ne. Jsem tady sekla lava.
Já se tady sám uzabijím. Budu skákat z půdy na hlavu dolů. Tak dlouho, až mě to zabije. No konečně. Někdo do mě šil. Chlívek se odevřel. Něco jede. A to mají blbě udělaný. Protože ten oblouk má právě odevřít ty dekly. Ne, že se sami náhodou nějak odevřou dekly a pak vyjede tenhle ten výtah. Proto je tam ten oblouk, aby to odevřelo ten deko. Takže musím zpátky do sklepa. Takový zálesák, hlavní hrdina. A co jste mi dali za úkoly? Najdi a sejmi Dekra. Najdi a znič Jessiku. Jak se mi to líbí. Žádný caviky, někoho zachraňovat, zajímout, nebo něco takového. Musíte vyřešit a hotovo. Pojel jsem tady regály. Nožní útok, klasika. Ani nestihl doříct. Takže počkat, kdybych byl rytíř a byl pravák, tak takhle nahoru sekat můžu. Takže v reálu musí být teda v obráceně, že jo? Kdyby byli v obráceně a já byl... To by bylo jako kdybych byl teď levák, tak budu sekat tady do toho sloupu. Asi. Asi by to bylo horší. Takže já na hrady a zámky moc nechodím, teda spíš vůbec. Jsem si všimnout, takže by jsem měl chodit doprava nahoru. Jo. Logicky teda, jestli to je vůbec na tom něco pravda. Takže tady to mají blbě. Tady by pravák útočil dobře. No čekaj, když oni půjdou dolů. Jo, a dolů by pravák útočil blbě. To by měl taky přes ten sloup, jo. Takže tady musí to mít blbě, anebo je to úplná blbost. A někdo si to vymyslel a já tomu věřím. This is where we strike first. By the time they know what hit them, the second bomb will be ready for launch. Nedávejte mi nic na čas hlavně. Tady zapnu nějaký čudlík. To zavřeli před nosem. Odevřete mi to. Odevřeli, vystřelili a zavřeli. A hlavně tady něco cvaká. To se mi nelíbí. To vypadá jako, že se brzo něco stane a nebude se mi to líbit. Ale už to je znovu zapnout. Co, to nebyl člověk, to byla nějaká židle nebo co? Taky jsem to sejmul. Někdo má mikrovlnku. A je. To je nějaká Mona Lisa. Ne, to je spíš Monolízák. Co s tím? Já ještě nevím, co to dělá. Zkoušet to úplně nechci na vlastní kůži. Nebude to nějaký vypínač, který nevidím. Ještě mi vypínač laseru. Tam jsou nějaký hodiny. Už nejsou. Krp. Tamhle už je napevno zavřený. No tady se jinu jít. Nedá. Tady nějaká skřínka.
to docvakalo. Třeba už to nelaseruje. Kde ono to laseruje? Bude za tím obrazem něco? Tak co s tím? Tak já to musím zkusit proběhnout. Jestli mě to okamžitě zabije, tak to bude blbý. Ono to aktivovalo dělo, jo. No tak to není vražedný laser. To je jenom aktivační laser. Tak to je ještě v pohodě. A uklidni se. Jeden náboj. Radši nabít. Něco běželo někde. Takovýhle automatický dělo mít doma, to úplně bych nebyl si jistý, jestli chci. By mi to někdo hacknul a dopadlo by to úplně nejlíp. Se blížím. Mám takový tušení, že Decker bude závěrečný páprda. To je, jestli to ten s tou kamennou držkou, tak se asi nebude zabíjet lehce. Tak, cípnu. Teďka ještě udělat ty ostatní, kteří otravujou a nejsou vidět. Na co dělat neviditelný nepřátelé, když jde udělat tma? To tady zase pifá odkud z krbu, asi těžko. Tak seš normální, kde seš? Tady. Normální neviditelný člověk. Ježíš, ještě někdo, jo? To je vlastní kino, nebo co to je tohleto za zástěnu? Automatický dělo. Nejde otevřít. A není tady náhodou tlačítko zase někde, abych tady neběhal zbytečně hodinu. Tudy jsem musel přijít. Takže tady se musí něco udělat. Co to je za kouly? Asi kytka. Tady jsou dveře. Má se jít do dveří, no, tak to jsem nečekal. Tady nic. Tady nic. Ale ty s tou mikrovlnkou. To má nevýhodu, protože je slyšet na dálku. Všeho plno. Teda nábojů ne, ale těch mám taky dost, takže musím tady zkoušet rozbíjet bedny. Hezky odlít. Tak tohle bude určitě prostřelení krku, jak jsou na konci vždycky ty statistiky. Už tady zrovna opejkal nějakou svačinu, ale mikrovlnku měl ten druhý, máš smůlu. Tohle jde odevřít taky. To stejně něco cvaká. We haven't heard anything. He must be dead. Did you hear something? No. Já slyším furt něco, to je asi soundtrack. Podíváme se do televize. Mikrovlňáci jdou. Radši nabiju. Asi přijdou brzo.
tyhle ty dveře. Vede to dál. Zajímavý do konce levelu. Když jsem se podíval na televizi a pak jdu pryč. Jako vidí skrz levely, jo. Já je slyším. No asi jo. Oni oba žijou, já myslel, že oba umřeli. Vy jste se tady vzali kde? Ty už tady mikrovlňáci. Taková koncentrace tady ještě nebyla. Je všechno zavřený, předpokládám, a budu muset jít sem. Ne, tak tam budou jedny otevřený dveře. To vemu tudy. Co to bylo za ránu? Někdo řval bez mýho přičinění. Kdybyste se zastřelili sami, to snad neumíte, ne? Jsem si chtěl rozbít to okno, tamhle to zrcadlo. Oni mi to přerušili, jsem se na to tak těšil. Check everywhere. Impossible. He couldn't get past this point. Jo, oni šli za to zrcadlo. Stej větraj, furt. Teď jsem spokojen. Jaký divný zvuky se dějou. Radši nabiju. Oni se vypařili. Tlačítko. Moment. Nutně tady musím něco upravit. Tak, jo, ještě schodíme nějaký monitory. To nejde, jo. To největší zábava, když můžu sestřelit monitor a spadne na zem, a ono to nejde. Aspoň zničit, no. Tak, potom si tady vemu ty granáty, si nevemu. Rakety si nevemu. Do monitoru se podívám. Mám nic. Stej uvidím. Bylo mi to někdy k něčemu, že jsem se díval do těch monitorů. Tam někdo žije v knihovně, odvírá si tam dveře. A někdo tam chce grillovat. Tady taky někdo chce grillovat. No, takže já musím zase zpátky. Teď jsem jenom něco deaktivoval. No, koupelna. Takových obleků. Vesta. Nepotřebuju. Moment. Teď je to ono. Tady ty? Zvuky? Ta kamera nebo co? Se nějak nezdá. Abych šel ještě ven se podívat. Dělo. No, tak nejsou jenom děla. Tak já musím zpátky, jo. Teď kam to? Teď vůbec nevím, kde jsem, ale jdu dobře. A jsem mrtvý skoro. Jo, tak to bylo zlý grillování tohleto teda. Teď bych potřeboval nějakou tu vestu, která někde byla. Teď už se bojím. Chcete mi říct, že tohle je začátek? Tady, tamhle šli do té skříně, si myslím, že to bylo vidět na té televizi.
Nedáte mi vestu? Nedáte. Tady do toho šli. Jo, tak k tomu by bylo. No, počkat. K tomu byla ta kamera. Tady aspoň vidět. Pánové, já mám nula. To vůbec není veselý tohleto. Aspoň mám vestu, jenže jestli tam bude něco, co mi střílí skrz vestu, což dělají, myslím, mikrovlnky, tak to nebude dobrý. Tady je vesta. No, vesta, jo. Ale tu... Já si, mám nějaký medikity určitě. Jo, tak si je vemu. Jsem trošku naživu. Speciální dveře. Výtah, takový moderní najednou. Vlastně nějaká raketa. Jsou posedlí těma nukleárníma zbraněma furt. Kdyby si sedli k počítači a radši hráli hru, tak mají v klidu všechno. Zničí všechno, že jo. Najdi a zabij Dekra. Znič Jessiku. Jessica bude ta raketa určitě. A Dekr je ten oplechovaný páprda. Stejně zaměstnává ty neschopy. Mám otisk správný ruky. Jau, tak tohle mě vraždí. Tak tam nejdu. Jdu dopředu, píše, že je to loklý. Že bych přes to musel? Přes tady to co... A tady jsou ještě dveře, jsem si vůbec nevšim. Takže ono mě to tak zabíjí, když jsem to měl já, tak je to vůbec nezabíjelo. Sakra mikrovlňák. Sakra docházejí náboje, musím vzít něco jiného. Úplně nevím, jestli tuhle chci teda. Rakety mi sem cpou. Se potřebuje vestu. Mizí strašně rychle. Radši na to šáhnu, kdyby náhodou něco. Čuchám zásek. Možná přeskákat. Možná, ale určitě. On mě to zabíjí? To je blbá zbraň. Tohle mě taky zabíjí, ale ještě víc. Máte mi něco normálního? No, třeba tohle. Já si nic nevidím. Potřebuji jinou zbraň teďka. Takovou přesnější. Jenom abych viděl jejich hlavu. Tak.
Tak. Tak se mi to líbí. Armor, paráda. Dovídej. Zase nejde, ale tady něco svítí modře. To zmáčkně něco někde zasyčelo. Tím to skončilo, možná se to odemklo. No. Jsem zase tady. Nebo to je jiný výtah. No asi... To jsem tady, no, jasný. Přišel tam. Kudy jsem teďka přišel? Tudy. Já už nevím, kudy jsem přišel, kam jsem měl jít a kde jsem byl. Nahoře vím, že jsem byl, tady jsem byl, takže asi tam jsem měl jít rovně. Pičí dráha. Dobrý. Co tam mají za brnění? Netvrdej, to je strašný, já potřebuji něco lepšího. Hele, to už mi to dalo nějaký náboje. Zase slyším mikrovlnku. Co dělají monitory, nepadají. Ale tady si něco zmáčknu. Tak. Tam si taky něco zmáčknu. Vestu jsem si vzal, to je paráda. To se odevřelo tady. A někam jdu. Se načítalo trochu víc. Jsem zvědavý, co mě tady čeká. Já jsem ty rakety. A zabiju i tebe. A ježíš. Odpočet. A tady to s těma odpočtama nebylo tak hrozný. Tak snad to nebude ani teď. Tak. Jsem ho ugriloval. Ale nechci s tím tady chodit. S tímhle už vůbec. Stará dobrá brokovnice, ta se s tím nepáře. Hlavy lítají sem tam. Nebudu tady tlačítko. Prčit, co teď? Pomoc. Tady jsem přišel. Tady mám evidentně jít nahoru. To je
Asi mám přeskočit. Někam se dostat? No tak já nevím. No tak tady už jsem ztratil moc času, takže teďka už to nedám. Prostě tady automat na kolu jsem měl zničit. A teď to jde sem. Ale já tě tam asi nechám žít. A možná to nepůjde. To střelí do mě a zamete všechny. Další automat na kolu. Nechci raketu dozad. Ale hlavně nemám čas. Ty jsou tvrdý, musím mířit na hlavu. Čas. Takže musím ničit automaty na kolu. Nebo nedošel? Pokračuju. Musím jako stihnout. Co je zase tohleto? Ten model města tady vyjel. Ale jde ugrilovat a brokovnici nejde sejmout. No, protože to prochází skrz to brnění. Si pamatuju z tutoriálu. Tak. Že teď už nemusím spěchat. To nejde zmáčnout. A tady na ty to moc funkční není, jenom na ty silný. Jsem něco jiného zase. Na toho moc nemám, aha. No proto. Zase tady. Tak tady asi umřu. To není vůbec dobrý. No. Tak to byla chyba. Potřebuji je, kde jsou jaký nepřátelé a na ně si brát buď tou mikrovlnku, anebo normální zbraň. Když mají brnění, tak mikrovlnku. Takhle na dálku nepoznám. Nemá anténu. No, to byl alternativní útok. To zkusím na tebe rovnou. Jedna rána je tu, hej. Hihi, se rozprskne. Vyšel jsem. To furt nejde.
Tak já bude radši nabiju. To prčit, to jsem nechtěl. Bych si měl za raketomé. To zkusím tímhle. Tady mě minule zabili. Až tady. Jo. Tady mě zabiju asi znova. Tak na to koukám. Asi na ně vemu něco lepšího. Přesně vím co. Bude asi i moje smrt tohleto. To schytal. Sejmul ho to? Asi jo. Teď si vemu něco normálního. Bych potřeboval ideálně tohle. Jenže to má málo nábojů. Už je ten parchant. Asi. Jak hezky skočil, to bylo dobrý. Deset nábojů. Jsem asi odevřel ty hlavní dveře dole, ne? Tudy, trošku mě to přizabije, ale... Tohle už není dobrý! Parchante, pojď sem. Čekám, takhle to udělám. Do prčic. Tak. Ten alternativní útok tady u toho je dobrý. Jsi zlej. Ale vypadáš měkce. Použiju něco jiného. A tohle, když tady řve, tahle mikrovlnka na celý kolo, tak on to neslyší. Ježiš, tenhle je zase tady betonovej celý. Jsem nešlo jít. Střelnice. Co je? Kdo, co, kde, proč? Hele, tam jsou nějaký náboje, to chci. No tak dobře, nechám si chvíli tohle. Jdu sem. Něco tady po mně střílí až tady skrz to okno. Tamhle na druhé straně jsou lidi. Moc učiní tohle teda. Alternativní útoky asi nic nedělají. Musím použít starou osvědčenou metodu. No. Tak tady už jsem měl na mále. Říkají, že mám udělat všechno zničit, ne?
Sejmout Dekra s extrémním něčím. A to mám už miliontej ten briefing. A furt to samý, sejmout Dekra. Ponorka. Tady všechno ještě nebude. I'm most impressed you made it this far, Mr. Mullins. But the game ends here, men. To bych říkal tolikrát, že skončím. Tady. Jaký dělo, to bych chtěl použít. Použijeme. Ví to nemíří. Se tady schovám. S něčím, prostě zabiju a hotovo. Máte tady něco na sebrání, nějaký zbraně? Něco máte? Rána, jedna kulka je tu, ej, co to máte za nepřátelé, brbola. No, takže oni chtějí, abych střílel těma slugama. To všechno tady naberu. No, to jdeme bouchnout. 300 nábojů, tak se mi to líbí. No, teď už se je to v pohodě. A už jde on. If you want a job done right, you do it yourself. Konečně to pochopil. Ježiši Maria, jsem spadl nějaký kyseliny, nebo co? Když něco opravdu chceš, zaříct si to sám. Nejdřív umřelo asi tak 300 jeho zaměstnanců a pak teprve na tohle přišel. Ale tohle je blbý, on mě tam bude zabíjet a já budu furt chodit až odsaď. Čekal teda lepší checkpoint. Přeskočím. Nožní útok. Tohle si nazbírám věci. Potřebuji. Já už to mám těch 300 nábojů. Už to jen takhle přebiju. Tak co ještě chcete? Ještě tady někdo je? Co vyleze. A mě nepadá do vody teda. Asi přepnu. To na medikity. Člověk. On stojí, nehybe se, dělá jako, že to není on. Tak. Přeskočíme. Nespadnu do vody. Divně se z něj kouřilo. Se mi moc nelíbilo. No, odstřílí nějaký rakety.
A tam asi... Ano, trošku to sníme, ne? Prčic! Kyselina blbá, když jsem už nemohl jít dozadu. Tak jsem myslel, že jsem úplně vzadu a můžu jít, když tam dokola je zem. A prd. Byl zaseklý o nějakou blbost zase. Tak do třetice. Nevím teda. Proč mě ta voda zabí? Proč to nemůže být normální voda? Takhle jste, umíráte moc rychle. Tady z těch dveří ještě polezou hodně. Nebo? Nebo tady mám čekat? Haló? Na zaklepu. Tak já nevím, no. Dneska asi nevyleze. Někde na druhé straně, že jo? Teďka polezou tamhle odsáď. Tak. A teďka nepadat do té přiblblý vody. On jde někudy jinudy, jenom nebyl tady. Důvody ne. No, nevidím. Co kdybych si vzal ten, co jde skrz ten armor? Tohle taky jde skrz armor. Ne, zkusil ty alternativní střely na něj. Protože mu to nic nedělá, tak to radši ne. Bych si vzal s dovolením... Víte co? Asi jenom starou dobrou věc. Raketomet. Přes něj nic nevidím. Jestli ho vůbec nemám náhodou zabít nějak jinak. Někam schodit třeba, tak. Tak kde je ten blob? Za mnou. Tak nevím teda, jestli mu vůbec něco dělám. Když mu ani raketomet nic nedělá, se zdá. Jsou ty kulomety, jestli já to nemám nějak použít. Vypadá, že ne. Nakonec nejvíc mu dělal tohleto. Ještě nabiju. No, zase jsme trošku hejbe.
může trefit. No, teď ho schodí do té kyseliny. Dáme to armor. Přípnul. Vypadalo to, že nic teda, ale... To rozpůlilo. Toto je asi konec. Hele, samík. John, congratulations and welcome home. Thank you, Sam. What are you going to do with the money? Depends. Is a vacation in order? Sorry, John. Something's come up. Where do I go? South America, but not alone. John, meet your new partner, Taylor. Nový kámoš. Ženská. Taylor. Mullins. Jsem prostě vyfasoval dalšího novýho parťáka a jdeme na další akce. No, a takže docela hratelná hra. Hrozně se mi tam líbí ta brokovnice. To je úplně asi nejlepší ze všeho, protože tato tam sice na dálku je naprd, ale na blízko to všechno rozseká na hadry. Tenhle ten samopal, co jsem měl teďka, tak ten teda taky. Ještě přesnějiš, ale není to úplně ono. Je takový efektivnější a na dálku se s ním dá mířit, ale ta brokovnice je prostě nepřekonatelná i s tím zvukem. No a jinak hraje se to ku podivu dobře na tom ovladači. Mě překvapilo, že se to dalo takhle dobře hrát. A taková fajn hra, no. Ale jsou tam nějaké věci, které teda jako... mě tam vadí a to je to bloudění vždycky. Vždycky v nějakém levelu jsem musel bloudit a bylo to úplně zbytečný podle mě. Prostě je to strašně tmavý a někde není vidět vypínač jeden a kvůli tomu tam půl hodiny bloudím. A ještě to dovoluje jako se vracet trošku. Naštěstí je to rozdělený na ty levely, že se to vždycky načítá dál. Takže se nemůžu vrátit úplně někam na začátek a hledat to tam. Naštěstí, jo, to by bylo úplně peklo. Takže se můžu jenom v tom načteném levelu vracet trošku a tam není teda moc kam většinou, ale i tak jsem tam dokázal zakysnout, protože nevidím prostě tlačítko mezi výtahama. Nebo někde je prasklina, mám tam střelit, aby se tam dělala pořádná díra a tak. Tak to je jedna věc, tohle to bloudění, který by tam vůbec nemuselo být. A druhá věc je to, že prostě nějaký věci vypadají jako prostředí, který vůbec není aktivní, třeba nějaký panel s budíkama. Tak dobrý, no ale o pár levelů dál je ta samá věc a najednou je nutno jí zmáčknout. A je, funguje jako nějaký tlačítko, který se musí zmáčknout. Tak nejdřív to nic nedělá, je to jenom prostředí a pak je to najednou aktivní tlačítko a přitom to vypadá pořád úplně stejně. Tohle by mělo být nějak rozlišený, aby člověk věděl, že vždycky tohle to jde zmáčknout. No stejně tak s těma mřížema, třeba tam jsou prostě někde mříže, který nejdou jako otevřít rukou, nejdou ani rozstřelit,
ale pak jsou tam ty samý mříže, který jdou rozstřelit, anebo ty samý mříže, který jdou odevřít rukou. A nebo ty samý, který vůbec nejdou nic, a nebo ty samý, který vždycky, když chci použít, tak mi to napíše, že jsou zamčený třeba. A nebo ta nenapíše nic. Zkrátka jedna věc dělá x různých věcí. Takže pak člověk, když už tam bloudí, nebo ani nebloudí, jenom jde kolem něčeho, tak musí do něčeho střelit, co vypadá jako, že tam jenom tak je. A náhodou se s tím třeba něco stane. Nebo k tomu musí jít a zmáčknout to, jestli se to neodevře. No a stejně tak s tím blouděním potom, jestli tam pamatuju ještě, jak jsem tam bloudil, když tam tank rozstřelil nějaký plot. A tam byla prostě nějaká trubka, koukala ze zdi. A vypadalo, že se tam vůbec nedá skočit, ale jinam se nedalo jít. No a nakonec se tam skočit dalo, ale tak úplně blbě. Tam stačilo, aby ještě metr plotu prostě upadl. A pak by se tam dalo skočit celkem v pohodě a to by úplně stačilo. Ale ne, takhle prostě člověk ani neví, jestli tam má jít nebo ne, nebo má jít někam úplně jinam. A jestli se má vůbec pokoušet přeskočit tu díru. Kdyby aspoň bylo jasný, jo, teď musíš přeskočit tu díru tam. Je to sice blbý, nedá se tam pořádně trefit, ale aspoň vím, že to mám dělat, ale takhle ani to nevím. Vypadá to, že to ani nejde. A musím to zkoušet, až tam skočím a netrefím se, tak spadnu dolů a musím zase půl kilometru chodit nahoru zpátky a zkoušet něco, o čem nevím, jestli to vůbec mám dělat. To je taková škoda, ale je to úplně zbytečný, jako proč bych tam musel takhle složitě skákat, když tam můžu prostě normálně spadnout nějak jenom, nebo dojít. Nějak pohodlnějiš. Takovýhle věci, to je úplně na škodu. No a jinak fajn hra, no. Nevím teda, jako... Přijde mi, že to má takový dobrý rozlišení, jak jsem říkal, ale ty modely jsou takový hrozně hrubý, jako kdyby to byl PlayStation 1, ale ve vyšším rozlišení. Což je zvláštní takový. Vždycky jsem si představoval, že když má něco vyšší výkon nějaká ta konzole, takže to má vyšší rozlišení a zároveň to má i ty lepší modely. A tady to vypadá, že to má jenom vyšší rozlišení a modely to má furt takový hrubý. No takže to bloudění asi to nejhorší a používání těch stejných věcí, stejných dveří a stejného všeho různým způsobem, to jsou asi ty největší negativa, co bych tam viděl. A jinak teda to obsah té hry je prostě, že někam běžím, to zabíjení těch lidí, jak oni upadávají a utrhávají se jim ruce, nohy a hlavy a všechno. A ty animace, ty jsou úplně super. A když prostě je tam pozabijím, tak já jdu furt dál, pozabijím další, jdu dál, pozabijím další a nic jiného kromě toho a mačkám tam nějaký tlačítka teda, u kterých často ani nevím, co se stane, prostě někdo zmáčknu tlačítko a něco se odemkne, nějaký dveře někde. Tak musím zase jít zpátky a zkoumám všechny dveře, jestli se něco neodevřelo, když už nevím. A to je vlastně celý, jo. Nebo občas něco vybouchne, ale že bych tam dělal něco pokročilejšího, to taky ne. A ty dveře, které jsou neaktivní, tam jsou spousta dveří je tam zavřených, jenom jako prostředí, vůbec nikdy otevřít nejdou, ale píše to u nich, že jsou zamknutý. Bylo by lepší, kdyby jasně bylo už ukázáno, že tyhle dveře se nikdy v životě neodevřou a nemusím tam nikdy chodit, ani když někde zapnu tlačítko a vracet se tam nemusím, už dálky vidím, že jsou prostě zadělaný, že nikdy se neodevřou. Takhle musím pořád všechny dveře znova zkoušet, jestli se nějaký neodevřou a bohužel někdy se odevřou. No. Tam je pět dveří zamknutých, já něco někde zmáčknu a jedny z nich se odevřou a těma musím pokračovat dál. A často je to jenom tak, že prostě najdu konečně ty dveře, odevřu je a tam je už další level, už to dál jako nepokračuje. Takže Soldier of Fortune, dohráno. Bohužel teda jsem se musel dívat na návod na YouTube. Jako na návod, co to bylo za návod, zmáčknu tlačítko, že? Který nevidím. Kdyby to bylo pořádně světlý, jako na té PS2, což nevím, jestli si to náhodou někdo nezesvětlil nějak, tak bych si toho všimnul, protože já jsem si všimnul, že jsou tam ty dveře těch výtahů. V jednom patře byly přelepený nálepkou, jako, že je to mimo provoz. Tak to už mi jako přišlo, jako, že je to mimo provoz celý ten výtah, jo, v každém patře. Tak proto jsem to ani víc neskoumal. No ale v jiném patře to nebylo přelepený. A ještě mezi nima bylo to tlačítko, který jsem měl zmáčknout. Ale byla tam taková tma, že to tlačítko jsem ani neviděl. A já jsem počítal s tím, že ty dveře odvírat nejdou, že je to jenom prostě výtah, ale odvírat nejde. Taky nešel, ale šel tím tlačítkem. To byl největší zádrhel. A ještě ke všemu tam bylo zmatečný to, že tam byla ta chodba, kam jsem se musel jako proplížit. Nemusel vlastně. Ta tam byla úplně zbytečná. Tam byla chodba, kterou jsem se proplížil, prostřel jsem tu mříž, proplížil jsem se, tam byla zamčená mříž, tu jsem taky vystřelil.
A byl jsem tam, kde jsem byl. A vůbec tam tudy jsem nemusel chodit. K čemu to tam bylo? No a to je ještě další věc, která je tam snad skoro u všech těch tunelů, kde se musím skrčit a někam se proplížit. Snad asi u jednom nebo u dvou byl žebříček malinký, takový půlmetrovej, nebo nějaký nájezd, ale jinak jsou ty chodby vždycky ve vzduchu. Takže já musím stát, nemůžu klečet, musím stát, musím vyskočit, ve vzduchu si kleknout, spadnout a cestou, co padám, tak jít dopředu, abych nalez do toho tunelu. A tohle to na gamepadu, kde se to musí dělat ještě kombinací dvou. To skrčování je boční a šipka dolů. Takže tohle to musí udělat člověk ve vzduchu, aby se dostal do toho tunelu. Proč tam nemůže být třeba nějaká bedínka před tím, abych tam jenom nalez, skrčil se a šel? Bylo by to úplně v pohodě, tak já tam skáču jak pako. A pak si už začínám myslet, že to ani nejde. A někdy to skutečně tam, tudy jsem ani jít neměl a šel jsem proti směru v obráceně, tam tudy jsem měl přijít. A takže takovýhle úplně zbytečný věci. A nebo u nějakých dveří se prostě taky ta nekonzistence, že jsou tam dveře, já k ním přijdu, chci je použít, nic to nenapíše. Přijdu úplně ke stejným jinde, zmáčknu, napíše mi to, že je to zamčený. A přijdu k nějakým úplně jiným, neudělám vůbec nic, jenom tam přijdu a napíše mi to, že je to zamčený. Což bylo zrovna tady u toho tunelu, jak jsem říkal, v těch garážích. Tak tam taky si člověk říká, že to k něčemu je, že tam něco musí udělat, ale ne. Tam prostě proleze tunelem, do kterého se blbě nalejzá. Uprostřed toho tunelu je žebřík, tam jsou zavřený dveře. Nic jiného tam není. A tunel dál, do místa, kde už jsem byl. Tak si člověk říká, sakra, tyhle dveře jsou divný, navíc k ním přijdu a automaticky mi to napíše, že jsou zamčený. Asi se někdy odemřou. Ale ne, to jsou prostě jenom tak a ten celý tunel je tam úplně na nic. Pak já nevím. Nebo jestli to bylo, že to auto bylo zadkem k tomu tunelu, já jsem tam musel přijít a jak jsem to rozstřelil, tak ono se rozjelo do zdi a tam vybouchlo, jak tam potom hořelo. Jenom jsem si toho nevšiml v té rychlosti. To by mi aspoň ještě dávalo smysl nějaký, no ale že bych já tím, že vylezu z tunelu, odbrzdil auto. No nevím. No každopádně, jak dlouho jsem to hrál teď? 3 hodiny a půl. No ten čas u toho ale utíká hrozně rychle, nechápu to vůbec. No na 3,5 hodiny mi to zase nepřijde. Já nevím, teďka bych typoval tak jako 2 hodiny, že jsem hrál dobře. A já jsem hrál o 1,5 hodiny víc. Zvláštní. No takže to by bylo všechno. Takže to, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, případně si objednat nějakou hru na hrání, na hraní, na zahrání nebo na dohrání, jako tuhle, kterou si objednal Kensitram. Já to tady mám asi tamhle dole, Kensitram. To teď nevidím, protože to mám tady v náhledu. Já to hraju radši v malém okýnku, aby se mi z toho nedělalo šoufl. A tady ku podivu to šlo. Jako občas taky trochu jsem se spotil u toho, ale bylo to v pohodě. A když jsem hrál minule toho Quakea, tam se to nedalo. Jsem to měl taky v tomhle malém okně a to jsem nedal, to jsem musel skončit. Přitom 3D hra jako 3D hra, že? Nevím. A nebo už si zvykám, ale tomu moc nevěřím. Kdybych si teď dal toho Quakea znova, tak by to bylo stejný. Ale kdybych si ho dal třeba takový měsíc v kuse, to by mě zabilo sice, ale pak bych se na to určitě zvyknul, protože dřív jsem si na to taky zvykl. U PlayStation 1 a u PCčka vlastně taky. No, tak to by bylo všechno, takže příště zase u dalších her se uvidíme.